Ahoj Honzo. Ahoj, vítejte v Odrách. Ahoj. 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 Prosím tě, proč jsi nám vybral nás na prohlídku bytu? Jelikož se jedná o rodinný byt a vy jako představitelé Štístka a Poupěnky jste ideální adepti na to, abyste posoudili, jestli je to pravda. A... No tak jdeme na to. Prosím. Děkuju. Páni, tady se rekonstruovalo. No jo. Krása. Tak, kde začneme? Lukáši. Máru. Kde si umyjeme ručičky? No. No. Nezapomeneme před každým jídlem. Tak. Výborně. Tak Baru, a teď mi pověz, jak by měl podle tebe vypadat ideální rodinný byt snů? No, podle mě by měl být prostorný. Jdu na to. Hlásím 3+1. Co dál? Pokračujeme? Mm-hmm. Výborně. No a dál by měl mít velkou praktickou kuchyň, která nakrmí spoustu hladových krků. Tady je dokonce nová kuchyňská linka. Ale rodinný byt musí být i bezpečný. To je pravda. Co až zapojím všechny spotřebiče? No Honza říkal, že jsou tady nové elektrické rozvody. Tože v pohodě. Tak paráda. Hmm. Co tam máme dál? Co dětský pokoj? Ten musí být hravý. Hey! Tanči, tanči, tanči. Tanči jak naposled. Jen tanči, tanči, tanči. Šlapni na to a jeď. Tanči, tanči, tanči. Pokoj. Já dětský pokoj. My se uklidníme, takže dětský pokoj, ten je akorát tak velký, že jo? Hmm. A hraček se sem vejde požehnaně, takže za nás na jedničku. No. Aby ložnice plnila svoji funkci, tak musí být oázou harmonie, klidu a rovnováhy. Hmm. Musíme se tady cítit bezpečně, příjemně a hlavně pohodlně. Vstávej. Ještě jsme neskončili. My jsme ještě nebyli všude. Ne, pokračujem, pojď. Co já hodně cením, tak to je oddělené WC od zbytku koupelny. No, zvlášť, když vás v bytě bydlí víc. Určitě. Hlavně ráno ušetří čas a zamezí zbytečným potyčkám. Chviličku. Lukáši? Luky? To ti nedaruju, tohleto. Co to je za místnost? Tohle to je bafárna. Bafárna, no prosím. Já bych spíš řekla, že je to prádelna. No, může to být cokoliv, co budou budoucí majitelé chtít. A co je tamhle to za místnost? Jdu se podívat. Aha, to je obývací pokoj. A co ty děláš na té zemi? Pojď si sednout sem. Báro, všimla jsi z té plovoucí podlahy? No, všimla? Ta se dobře udržuje totiž. Čistota to je další kritérium ideálního rodinného bytu. A tím jsme asi u konce, co? Pojď sem. No neke, je tady i loďie s výhledem, takže hele. Ty si můžeš jít hrát ven a já tě budu mít celou dobu na očích. Můžu si jít hrát ven?
Báro, vidíš mě? Já si tady hraju. Hele, ne? Honzo! Čau. Ahoj. Čau. Tak co na to říkáte? Za nás nádhera. Hned bychom přišli návštěvu, že jo, Baru? Jo, Honzo, akorát, mohl bys nám ještě něco říct o okolí tady? Odry jsou velmi malé město, se 7000 obyvateli. V okolí najdete hory, krásné řeky, lesy. A je tady veškerá občanská vybavenost. Koukám, že tady máte nemocnici, sociální služby, školy, různá sportoviště, dokonce fit centrum, tenisové hřiště, koupaliště, podívej, Baru. A kulturní služby v Odrách zajišťuje městská knihovna, městská galerie a dělnický dům Odry či muzeum Oderska. No k tomu není co dodat, tady je prostě nádherně.